Takže čau lidi, vítám vás u takového prvního vlogu. Vlastně už jsem se odhalil. Jo, za mnou je SpongeBob. No a taková informačka, že možná udělám challenge Jelly Beans a pak vám, počkat, co jsem to chtěl. Co? Jo, že možná ještě dneska, jestli to stihnu, tak natočím další Minecraft. Totiž jsem ho včera točil, ale nepovedl se mi. No a chci vám říct, jestli se vám líbí tyhle videa Minecraft a tak určitě dejte nějaký komentář, like a odběr. No ale fakt možná říkám na tu challenge. No tak to je všechno, takže se na vás těším u dalšího videa, takže čau.